Vítejte u dnešních televizních novin s Jindřiškou Musilovou a Izabelou Krajzerovou. Dnešní večer začneme reportáži z Baťova kanálu. Žákyně z základní školy v Oldřišově si pro nás připravila krátký rozhovor s průvodkyní. Jano? Takže pořádáte zde lodní závody? Ne, protože Baťův kanál svou šířkou neodpovídá tomu, aby se lodě třeba předjížděly. Konáte zde svatby na těch lodích, jestli ano, kolik stojí pro nájem takové lodi? Chystáte se ke svatbě slečnou na lodi? No zatím ne, no ale svatbu bych na lodi chtěla. Tak je to skvělé, letos jsme měli 3 svatby. Poslední jsme měli 13. září. A nejzaší jsme měli 28. listopadu, což už bylo dost zima. A nevěsta nám lehce přimrzala k lodi, ale jinak svatby na lodi jsou krásné. Ano, děkuji. A je nějaké nejobaťový kanál, prostě co nikde jinde není, ale tady je ten kanál jedinečný? Já myslím, že Baťův kanál je jedinečný sám o sobě jako technická památka. A to, co vidíme za našima zádama, tu vodu, to křížení dvou toků, že jeden tok teče na jednu stranu a přes něj se přikříží druhý, to už samo je unikátní. Takže ano, má své nejí. Existují nějaké pověsti nebo historky o Baťově kanálu nebo vůbec o jeho založení? Jako nějaký strašidelný, krvelačný. Ne, tak jako, že by se k tomu pojily nějaké historky. Samozřejmě jsou historky o vodnících v Moravě a o pověstném slunci Bulionovi, který zde brázdí už 100 let vody, ale není to nic dramatického. Byly zde nějaké slavné osobnosti? Slavné osobnosti? Jakože navštívili kanál? No tak kanál navštívili potomci Bati. A zajímavé ještě, to je jednak takové za zmínku, a potom je zajímavé za náma je takový jez. A ten je tam ten most vzadu a ten je taky velmi zajímavý, když se stavěl celý ten kanál, tak tady vlastně nebyla voda. Oni tu řeku odklonili tamhle za těma topolama a tady všude vlastně bylo jenom koryto a to se tady kopalo a pod tím jezem se vlastně kopal takový jako kanál, takový sifon. A v 90. letech navštívila tohle místo vnučka stavitele, který je takovým technickým fenoménem v oblasti vodních staveb a ta se přišla na ten norovský jez podívat. Takže jo, já myslím, že vyhledávají známé osobnosti kanál. A nějaké filmy nebo dokumenty natáčely se zde? Jasně, že tak. Za náma pokračuje řeka Morava dál směrem na Hodonín, neregulovaným tokem. Tam se točil známý film Cesta do pravěku, ten černobílý. A před 3 lety se tam točil krásný film Rodina je základ státu. A existuje nějaký dokument o Baťově kanálu, třeba jak běží na některých televizích dokumenty? No tak já osobně jsem sehrála velkou roli v pořadu Náš venkov o Baťově kanále, Život kapitána Jana. Další v Toulavé kameře a v takových pořadech o Baťově kanále je docela často zmínka. A poslední taková perlička. Utopil se zde někdo nebo našli jste zde někoho mrtvého? Samozřejmě k vodě, tak jak na silnici se může stát neštěstí, tak se může stát neštěstí na vodě. Takže tragická historka přímo z tohoto místa, tamhle v té plavební komoře, jednou do této komory sjel traktor i s řidičem a traktorista v traktoru uhynul. Chudák. Ale bylo to asi před 20 lety, tak to je taková tragická historka. Jinak samozřejmě ta řeka přitahuje i ty, co nechtějí třeba užít, takže někdo třeba skočí z mostu a to tělo sem doplave po té vodě, ale je to výjimečné, ne, že bychom každý týden viděli tady mrtvolu na vodě, to asi tak nefunguje. A zvířata asi se tady, jsem tam nějakou topí, tam se viděli asi srnku nebo co. Je to srnku. Jasně, utopí se zvířata. Jo. Tak já vám děkuju. No mohli bychom nějak šťastně skončit teda. No, tak nějak. A co třeba, jako stál se tady nějaký někdo, že se tady narodil náhodou? No náhodou se no tak samozřejmě přímo v tomto domě se narodil náš syn. Takže rozhodně i šťastné historky. Ano. Dobře. Tak já děkuji a loučím se s vámi a přepínám do studia. Děkuji. A nyní si vyslechneme, jak se na Baťově kanálu líbilo ostatním žákům. Takže já vás zdravím, moje jméno je Daniel Artman a řeknu mu, co nového jsem se dozvěděl o Baťově kanále, nebo co se mi tam líbilo. Takže jsem se dozvěděl, že Baťův kanál má 55 km, líbila se mi plavba lodí, byla opravdu pěkná. Například jsem se ještě dozvěděl, že na břehu řeky žijou bobři
A třeba jsem se taky dozvěděl, že kdysi táhli lodě koně. No taky jsem se dozvěděl, jak funguje zimání. Ahoj, jmenuji se Nikola Fabianová a budu vám vyprávět o cestě v Dolní Roma. Jak jsme pluli, tak nám na lodi vyprávěla paní o tom, co se tam děje, že jsou na březích bobři a tak. Jak jsme přijeli, tak jsme si prošli naučnou stezku, která byla velmi náročná. A potom jsme si opekli špekáčky, měli jsme možnost si něco koupit a jak jsme domů. Takže my teď před sebou máme plavbu na té dolní, na té dolní část. Řeku Moravu máme po levé ruce, přijdeme se 8 km v hodině, hloubku jsme si říkali 1,5 metru. My dojdeme do Vnorov a zase se zarazíme o další vrata plavební komory. Těch komor na celém toku je 11 a funguje to tak, že správcem téhle vodní cesty je povodí Moravy. Takže v určitý dny a v určitý hodiny tady mají normální zaměstnance a ten ovládá tu plavební komoru. Když se tak nějak postavil, tak to bylo úplně jednoduché. Komory se ovládaly tak, že byla taková veliká železná kryka, tu si nějaký tady v té lodě vzal chlap, přišel k té komoře, tam to okamžitě narazil, točil jednou stranou, otevřel jednu půlku vrat, druhou půlku vrat, technicky jednoduché. Jenomže pro představu, tady nikdo jiný tehdy neplul, jenom těch 9 lodí. A abyste si udělali představu, kolik lodí pluje dneska, tak když je krásný slunečný prázdninový den, tak naší plavební komoře ve Vnorovách propluje za den 70 lodí, což je hrozný nárůst. Takže kdyby se mělo točit klíčičkou, tak by se to ani technicky nezvládlo pokořit za ten jeden den. Takže v roce 1997, když se zase obnovila ta tradice té plavby tady na Baťově kanále a začaly tady fungovat jednotliví provozovatelé, správce vodního toku je povodí Moravy, tak se to začínalo trošku celý automatizovat a vrchol všeho byl 2006, kdy normálně ten, co má na starosti plavební komoru, tak má v ruce dálkový ovladač, tak jak když sedíte u televize, máčkne jeden čudlík, začne se komora pouštět, zmáčkne druhý čudlík, začne se komora vypouštět. Takže je to trošku už i někam jinam posunutý kvůli tomu provozu, protože zatímco ve 30. letech Baťův kanál sloužil pouze pro nákladní dopravu, tak teď slouží pouze turistickému ruchu. My když poplujeme, my když jste byli včera na těch krásných ekologických a předevčírem výpravách, tak všimněte si, jak jsou tady. To taky jeden projekt, co jsme dělali s Vysbílé Karpaty, že jsme obalovali tady ty stromy podél břehu, protože opravdu, až trošku připomne, tak začne velký nájezd bobrů. Ty nory můžete vidět, když se budete dívat, tak uvidíte krásně vyšlapané cesty, nory. Čím blíž se budeme blížit ke Vnorovám, tak na tomhle břehu je to krásně vidět, ty vyšlapané cesty. Tak, možný to uvidět, no my je neuvidíme, protože je nás moc. Ale oni normálně se pokudujou. Oni když je tak už klidnější, třeba večeru nebo brzy ráno, tak oni si vylezou buď vody a normálně třeba přijíte k nám po cestě autem, tak normálně do cesty. Tak, vidíte vedle nás ten obloukový most, pořád nás kopíruje ta řeka Morava. Jo, tam je, tam teče. Takže ji máme vedle sebe. Až dojedeme k nám, tak přichází ta chvíle, že je to jediný místo, kde se ta řeka vedle nás a my ten uměle vykopaný kanál křížují. Proto jsou tam zbytky vodní lanovky, abychom si to vysvětlili, co to je. Když ten Baťa tahal to uhlí, tak na řece normálně měl svůj remorkér, loď,
která táhla tu vanu plnou uhlí, protože tam proud, ta hloubka, takže tam už to muselo být trošku technicky zajištěno. Ale když byl na téhle části, tak vedle nás pořád je cesta. A tam po té cestě on vypřál ten remorker, ten zůstal na Moravě, nechal tady jenom tu velikánskou železnou vanu plnou uhlí a vedle nás po té cestě šly dva koně, jakož zvíře, koně. Od té lodi byly přivázaný lana a pořád šly vedle té vody a tu loď plnou toho uhlí vedle sebe táhly. Proto pod každým mostem, teďka se blížíme k železničnímu mostu, vidíte, že pod každým mostem je takový krásný kamenný ochoz a ten je tam přesně proto, aby ty koně pořád kopírovali. Vidíte, že tady se pustil i do té velké hrby, ale tam ho nechutná, to přestál. Takže ta nám patrně zůstane zachována. Potom ty koníky vystřídal takový malý traktůrek, ale ten rozměr musí být malý, aby se pořád vešli po ty mosty, protože v mostu vlastně na tom, na tomto, tady vidíte nohy krásně. Tady máte, tak to je od chaty, to je od rybářů. Jo, tam je blatný. Ale tady máte, dívejte, jsou vzduchaný krásně, paní Luko. Od toho roku 2000 jsou ty, to se jmenovalo potahová stezka, jakože ty táhly, ty koně. Tak začali z těch potahových stezek budovat cyklostezky. Takže to začali různě upravovat, aby to splnili. Na horní část, od Veselí, nahoru, směrem na ty Otrokovice, tak tam je ta cyklostezka krásně splněná. Tady v té naší horní části vlastně až tu. Rovněžice, tak je to takový normální terénní cesta, když se na tom kolece, tady koně. Teď se podíváme po ten most. Ty ochozy jsou vždycky na té, po naší levé ruce. Tenhle je výjimečný, že máme i po pravé, jsou tam dva, ale jinak vždycky bude po levé ruce. Budeme mít mosty ještě dva, takže se můžete na to jedním očkem mrknout. Klidně se můžete jít podívat i dopředu na loď, ale ne všichni, abychom se třeba se nám nevytáhlo odpor z vody. Takže klidně dáme si pauzu k dalšímu mostu. Vy se sledujte po té lodi, sledujte ten okus krásný a u dalšího mostu pokračujeme. To se bojím. S tou lodí, na které jsme přijeli projet, tak vlastně prvně musíme v té plavební komoře vyrovnat ty hladiny s tím, kde jsme. Takže teďka vidíte, jak je ta voda v tom kanále, po kterém jsme připluli výš, a to už máme tu komoru do půlky napuštěnou. A až se ta hladina úplně zvedne na tu úroveň toho kanálu, tak musíme otevřít si vrata spolu, zase zatvrdit ty vrata a zase vypustíme jenom tu vodu, kterou mezi těma vratama. Takže takhle vodu nám vystupovala vlastně ty velké vrátky, protože od začátku toho kanálu, kde nakládají ty kůži, tak na tom se vyprobojí, na těch 54 kilometrech, kde výsledný rozdíl 18 metrů. Takže tady zrovna, kde u komory, která je vysvětlá na velké vrátky, ale za normální výkopu má to všichni na tomto kanále a vrátky vrátky. Jo, tím je orázovaná ta Morava, aby se nerozlívala, když je velká voda. Problém je ten, že tyhle vrata, co tady máme, jsou postaveny do takové šipky, vlastně
jsou postaveny proti té vyšší vodě z toho kanálu. Jo? A čím víc vlastně ta voda v té komoře stoupá, tím víc na ty vrata tlačí a přivírá je, aby těsnili. Jenomže kdyby šla voda obráceně, což na jaře bývá, že ta voda je ještě výš, je vlastně až po ty hráze nahoru a je ještě výš než ten kanál, tak kdyby se valila ta velká voda, tak by obráceně vlastně ty vrata otvírala. Takže tady ty protipovodňové vrata jsou nachystany na to, že jakmile se začne stoupat voda v Moravě a hrozí, že by šla tak vysoko, tak se zavřou ty vrata a ty se zavřou obráceně. Takže zase mají tu šipku, mají proti té vodě v té Moravě a čím víc zase a čím rychleji ta voda stoupá, tak tím víc ty vrata těsní a chrání vlastně za prvé ten Baťův kanál, aby ho to nevylilo, a za druhé i tady vlastně ten les a tu přístupovou cestu, aby se nezalilo. Takže to jsou tady protipovodňové vrata. A když jste cestou řešili, že tady ty lodě nákladní neměly motor a tahli je ti koně, tak tady za tím domem stála konírna a tady byla přepřahovací stanice. A problém byl ten, že teďka jsme tady vlastně na unikátním křížení Moravy s Baťovým kanálem. Tady jednou plavební komorou vyjedete na Moravu, to je bezvadný. A na druhé straně vidíme další vrata a tam je další komora a začíná další díl toho kanálu, na který se ty lodě museli dostat. Jenomže kůň prostě, ne každý je šemík, aby plaval přes Vltavu, takže ten kůň samozřejmě nechtěl plavat s lanem přes tu Moravu, tak to tady museli udělat jinak. Takže tam u toho domu za těma popelnicama na tom betóně je zarostlá v tom řečťanu koncová kladka a tady jsou na této straně i na protější straně jsou zbytky ocelových konstrukcí a to vy, když jste z těch hor, vy to znáte, vypadalo to v podstatě jak vlek pro lyžaře, taková velká lanovka a netahalo to tady lyžaře, ale tahalo to tady ty lodě z jedné strany na druhou. Takže kdyby teďka připlula ta nákladní loď, vyjela do té komory, když jste si říkali, že měla nějakých 38,5 metrů na délku a 5 metrů na šířku, ono to vypadá tak jako nějak nekonkrétně, ale když se podíváte na tu plavební komoru, tak ta loď byla přes celou šířku i přes celou délku té komory. Prostě oni nedělali komoru zbytečně velkou, prostě využili celý ten prostor, takovou, jakou měli loď, takový postavili ty zdymadla. Takže ta loď by teďka vyjela do té komory, odpřáhli by toho koně, ten by se tady šel na pás, na trávu a té lanovce, to lano by šlo tady, jak sedí slečna na těch dřevech, tak pod tím víkem, pod tím ohništěm je ještě takový čtverec betonu, kde ještě stála taková přitlačná kladka, takže tady nad slečnou by táhlo se lano až k tomu domu a na druhou stranu se ty konstrukce až k tomu ten smrt tam samozřejmě nemohl být, aby tam to lano volně šlo. Nebyly tady u té komory žádný ty slouky s těma světlama, nic takového, protože prostě tady musí být všude volno, aby to lano pěkně prošlo a vtáhli tu loď až do té protější komory a zase zpátky. Takže tam čekali jední koně a šlapali s tím do těch sudoměřic pro to uhlí a tady byli druzí koně a ti za to měli jezdit jenom do veselí a zpátky. Tak to tady bylo fikaný. Teďka, když si počkáme ještě 10 minut, tak se nám otevřou vrata. Většina lidí sem přijde a hledá na té plavební komoře nějaký čerpadla, kterýma se tam napouští ta voda. Samozřejmě, že naši předkové byli daleko chytřejší a žádný čerpadla tady nedali. Ta komora se vlastně napustí jenom samospádem z toho vyššího koryta. Takže tam vedle těch vrat je takzvaný válcový stavidlo, který se otevře. Kdo někdy měl otevřený splachovač na záchodě, tak to vypadá úplně stejně. Prostě je tam takový válec, který se zvedne a pod ním se tam napustí ta voda. Ta tam bublela pěkně pod tím prahem a dějte se, už se vyrovnaly hladiny a otvírají se nám krásně vrata. Takže teďka by mohla naplout ta loď dovnitř. Samozřejmě, že když to postavili, tak tady žádný nebylo hydraulický, elektrický ovládání, ale pěkně to, co tady máme před sebou, také ten hříbek, to na něm teďka daná taková škaredá bedna, tak takový hříbky byly na každých těch vratech a tady pan táta měl kliku, zatočil klikou, otevřel vrata, bylo to absolutně bezporuchový, nesměla mu klika spadnout do baťáku, jinak se nic nestalo. Všechno fungovalo, otevřeli vrata, zavřeli vrata a loď trčela dál. Takže necháme si otevřít vrata, na to kasa. A zase zabouchne, aby jsme měli průvah komoře, teďka jsme našpali toho cyklistu, protože chtěl přejít přes ty vrata. To se tady stává často. Adina, teď mám to. To on. Tady nejsou.
Tak, otevřeli jsme vrata. Teď se zavřem. Představíme si imaginární nákladní loď, která plula dovnitř. Samozřejmě, že oni, aby mohli dělat údržbu na těch komorách, tak když se práce před těma vratama, jsou takový výřezy, takový výřezy, dvě vedle sebe, a tam oni normálně hlásili trámy, a tu dvoru mohli všechno vyčerpat. Tak, a teďka, když si podstoupíte dál na tu špičku, tak uvidíte, jak se tady otevřou, tady v těch vratech, na těch vratech jsou takový táhla, teďka musí jak jedou nahoru, a otevřou dole v těch vratech přímo takový stavidla. Tak tohle je z Baťova kanálu vše. Děkujeme za pozornost. Děkujeme.